dopředu, dva na jednoho. Beránek a Jágr. Ještě je tam dopita. Beránek, Beránek, dej, tyčka! Začíná devátá minuta. Třetí třetiny 0-0. Svoboda. Gól! Je to tam! Je to tam! Tak přece jen existuje spravedlnost! Petr Svoboda, 31letý veterán, už 32letý, abych mohl. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje. Jsme olympijští vítězové. Která ho zastavila, může nejít dopředu ve třech. Moravec, David Moravec! Gól! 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 Vítej zlatý hat-triku! Jsme po třetí za sebou mistry světa! Tup, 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 tup.